Entropik si budeme moct pořádně zafandit až za hodinku, ale teďka nás čeká náš slovenský zástupce Neon s SK Gaming Prime, který hraje takhle za trojku z německé Prime League a nastoupí proti Boostgate Esports. Oba týmy ještě hrajou tu BO1, jsou na dvou výhrách, takže šance se posunout pak do těch kvalifikačních BO3. Pokud teďka zvítězíš, jako už se ostatním dalším týmům třeba podařilo, takže no, budeme držet palce na Neonovi a doufáme, že to klapne. To vypadá jiný zápas, Tome. To vypadá jako tým GO a tým Fantasma. Jo, tak, tak buď to se klamal ty, anebo někdo jiný. My jsme totiž měli v grafice, ale on se možná už rozehrál, takže nám jako utekl ten zápas. To je možný scénář, co tady nastal. To si nemyslím. Ale, anebo dostaneme Neona, ok, šli jsme ven, tak snad tam Neon někde, protože já už jsem byl připravený se zafandit a takhle se naladit na ten, na ty Entropik v té BO3 proti Unicornům. Zase za fine loss, Unicorni rozhodně nejsou slabý tým, je to jednička z Prime League, ale pořád Prime League by měl být ten hratelnější region, takže Entropik zatím dal přeštěstí, co se týká toho losu. No, ani Unicorns of Love neměli zatím tu úplně nejtěžší cestu, ale jako nevím, jestli bych mohl říct, že přehal rohlos, uvidíme. Tohle ten zápas, co si chtěl, Tome, je to on, můžeš to potvrdit? Jop. Výborně. To je on čo. Výborně. BGT proti SK Prime. Tři, ne tři, ale dva trojkový seedy. Dostaneme rovnou hodně klasický Rumble Renekton na červené straně Lokin. Tome, co to znamená? Jo, to znamená, že no, Rumble tady bude jungle, to tak vypadá, bude to ta IP volba, hlavně jako takeaway v tuhle chvíli od BGT a zároveň Rumble po těch změnách už to asi nebude mít tak příjemný do toho Renektona, ale pořád je to matchup, kdy Rumble může vyhrát tu early game, klidně hrát i Ignite, tlačit a pak je těžký pro toho Renektona se někdo dostat zpátky do hry, takže takhle dáváš ven i jednu z těch možností. Nauťa pro BGT, Dishrel venku ze hry, to je fair, Seju Maokai, to už jsme taky škrtli takhle z jedničky. A celkově SK Prime udělali hodně pro to, aby setupli toho Renektona, aby měl dobrý matchup, protože zabanovali Kennena, vzali ještě takhle toho Rumble od svých oponentů a BGT se budou muset spokojit s Gesantem na top line, což ale bude matchup, kdy Renekton by měl mít tu převahu a měl by odejít z linky s nějakou solidní výhodou, taky může hrát samozřejmě na grabíky, tedy s asi nejsilnějším top lanerem, hlavně po levelu 6. Jo. Dává to v tomhle ohledu smysl. SK Prime ještě najdou pro sebe Leonu. Hodně zajímavý, že těch banech je rel, jakož to jediný ten engage support zbytek projde, týmy si to rozdělí, budeme předstírat, jako by nikdo banu nebyl a takhle těžká pohoda. A teďka uvidíme, co přijde v těch banech pro nejspíš mid lane, že jo, tam je to hodně otevřený, jungle taky může, kdyby si chtěl. Yasuo se nám najednou tady začal objevovat hodně zajímavá varianta, která očividně potom, co přišly ty nerfy některý na ty AD midlanery, tak bude populární. Mm-hmm, jo, je to tak, nějaký knockupy už by tam byly takhle na ten setup od BGT a pořád je tam taky one, který je rozhodně zatím oblíbenější na MMA Masters než třeba ta Tristana, Ezreal, ten nám taky jako hodně vyšplhal ty rank z těch nejblbnějších marksmenů, stejně jako tam je Fortune, už máme pryč, jo nebude ten druhý, takže jo, zbavíš se takhle to sourozeneckýho dua a ze strany BGT je Jhin půjde ven proti Neonovi a pak ještě, že jo, Zerina tam třeba zbývá takhle z těch velkých piků, Eška trochu vypiknutá, takhle BGT staví silnou 2-2, Neonovi vlastně do té Ešky chceš mít něco, co může hrát aspoň z nějaké solidní range, že BGT dál by rádi škrtli něco, co takhle ještě může uhrát tu Ešku a bude to Ziggs, ok, jo, další ranged postava v tu chvíli. Lucian ten může jít do midlane a být držený jako flex potenciálně, ale spíše to je midlane pick a Neon bude last pickovat, což je docela výjimečná situace pro Marksmana. Mm-hmm. Vidíme, co to znamená. Vidíme, co si tam Neon připravil. Těch věcí je open pořád dost, že jo, tam Zeri, Kai'Sa, tyhle ty klasiky k dispozici takhle mohly být BGT, ti si vyberou matchup na midu, kdy znovu Jayce, to už jsme párkrát měli šanci zahlédnout na EMEA Masters a
potom ta poslední věc, co půjde do jungle. Když samozřejmě nemáš tu dvojici malo sedžovaný, ta je hodně oblíbená, tam se motáme v kruhu a zase jsou v metě, ale co se týče těch AP junglerů například, tam je úplně všechno otevřené, navíc třeba tu minulou hru i Xin Zhao se ukázal, vypadal velmi fajn. Tohle, v tomhle případě ten brand potřeboval si nějaký to AP poškození, dává to smysl. Jo, brand pořád, já jsem většinou spokojený s tím, jak brand zapadá do těch draftů, protože máš ten stun, můžeš hrát docela velké range a zkrátka v early game máš solidní gank potenciál a celkově mě přijde, že brand je takhle celá vyvážený pick do té jungle, když se koukáš teda mimo tu Sejuu a Maokai. Poslední loken teda na Kaizu pro Neona, mohla by to být, nevím jestli úplně ta IP Kaiza, ale pořád champ, který to bude mít trochu těžší proti Ashce v té 2v2 na botline, ale dosek, když přeš ještě první levely, pak budeš mít levely 6, tak tam už je možnost hrát nějaký velký all-in a nějaký velký play směrem do té Ashky, tam to ta Ashka zase může začít mít těžký a BGT, jo, spokojí se s tím, že jsem na medu, když jsme škrtli ty velké možnosti a já si myslím, že tady se za Jace jako vůbec nezlobíš, protože pořád to hezky doplní ten poke, máš nějaký follow-up na arrow, s brandem takhle můžeš hrát na range a znovu Romana Marksmanu, že jo, hlavně teda na straně Escape Prime, že jo, tak tam máme jako dva ty opravdový Marksmany, jo, Kaiza tady trochu jí zokástra, že pak staví AP, naopak BGT, ti mají Jace, takže to je zase tak něco mezi, nemůžeme ho brát úplně jako plnýho Marksmana, já budu hodně zvědavý na to Rumble v jungle, já, jak Rebel pořídí s tímhle pickem, protože ta priorita byla dána docela vysoko v rámci toho, aby se tomu Renskovi dařilo na top line. Na topu si získal ten matchup, který by se zhruba tak představoval, tam to bude pro Renska příjemný a když Escape Prime, to možná budou mít ze startu těžší na botu do té Ashky, tak na topu, tam by měl mít navrch na midlane, tam bych taky favorizoval Lucian, v téhle 1v1 celkově Jace, těžký pro něj skočit v Hammer formě jen, dokud má Lucian svůj dash a co se týká early poškození, tak tam Lucian rozhodně dominuje, než Jace nabere nějaký ten. Jo, 100% tady máš hodně zajímavý draft a potom je otázkou, co ten Rumble, jestli je to víc takeaway, nebo jestli Rumble na něm zahraje solidní hru, to je, pardon, teď jsem do toho bouchnul, každopádně BGT něco chystají, mají Nautila, ten dokáže jí ten invade, ten tu možnost má, ale jak se dnes se ukázal, možná se snaží baitit, ale víme, že z toho nic nebude. Jo, takhle malej pokus, nějak riskantní, jenom BGT se neodvážil nabíhat nějak dvěmi jungle, vstoupili se tam do toho druhého křáku, kdyby tam náhodou někdo procházel, tak na něj vlítnou, někdo tam nebyl, že jo, Ashka v tomhle hodně silná, protože tam máš ten nekonečnější potenciál, hlavně když někdo by se takhle tam objevil daleko od své věže, je tam ten permanentní slow, takže je to vždycky ten level 1, když už nám Ashka projde draftem, tak skoro vždycky je piknutá a ten z týmu, který tohle velice silného Marksmana získá, tak může hledat už takhle výhody ze startu, ještě předtím, než nám vůbec začne ta lane phase. Rebel ten začne teda ve své horní straně jungle, stejně taky bude dělat XNS, ještě se dívám na ty volby rune, bude to Conqueror pro XNS, nebo tu nějaká první malá potička v té 2v2, odfovat botu a přitáhne do se, ale ne, ono zvládlo. Mám narvat nějaký ten plasma proc, Grave samozřejmě může dobře spacovat a je těžký docela tu Ashku vytrestat na ten range. Na to ztratil oni životu a hezký Prime, teď nejspíš stejně budou hrát safe a level 1 Leona nemá moc jak se pořádně do toho zapojit nebo dostat se na Grave'a, ale myslím si, že hezký Prime i s tímhle chunkem na batu a můžou být relativně spokojení. Je to fajn, je to solidní trade, ale samozřejmě tu dvojku kontestit nemůžeš, tam s těmi životy dost potenciálně by mohlo hodně rychle zmizet. Trady na midu, solidní pro Fade'a, Defex úplně nebyl schopný vyhnout se k Vídu. To dostává, ale ta situace je hodně vyrovnaná. Ještě rychlá otočka na top lane, kdy teda Vindur zapušoval tuhle tu linku. Tohle je síla Ashky, tohle to já vždycky rád vidím. Dostaneš informaci, kde je Rubble, dostaneš informaci, kde jsou, kde nejsou campy. Když máš ten early push, tak jsi schopný projet obě dvě půlky jungle a vidíš úplně všechno, takže můžeš počítat s tím, co Rubble bude dělat. A vidíme, že oba jungleři víceméně páfují s terním směrem, jsou podobně rychlí, možná XNS o něco rychlejší na tom brandově, ale to by se dalo čekat v rámci popularity obou šampionů. Je to tak, takže Venor tím pohodička na tom topu, Rebel dokončuje ten svůj clear,
Na botu často, když vídáme, že Blue Side Team má silnější botlane a bude ten early push, tak pak můžou navázat tím invadem do nepřátelské jungle, to se tady ale neděje, jak se dnes jenom standardně bude pokračovat v tom svém full clearu a oba jungleři, normálně tu jungle podobně zase BGT v ten moment by měli trochu jednodušší tu hru na kraba, dokonce i Fadeovi se podařilo získat pozici, kde by mohl následovat do té řeky nějakým případným play. Kotva tady vedle Batu se přitáhl hrozně daleko a bude takhle izolováno, tak tohle byla naprosto, no, tady Batu prostě to netrfenou Kotvou. Se připravil svůj život a hezký Prime, poděkuji za first blood, i tradí, ale uchází mu mana pro mě pro, pro Diplexe, ten má ještě sušenku. Rebel se tady taky proběhne od nějakce ze startu, ale hezký Prime z toho vychází lépe a mají i dokonce toho kraba, takže dvojitá ztráta pro BGT. Jo, a Rebel to navíc nebude vzdávat, bude nahánět, neby Brenda. Jo, ten grill, ten bojilý Batu je tu a k dispozici. Hodně rozumný příchod od tohohle supporta a Rebel v tuhle chvíli nemá support, dostane Kotvu a přece jenom byl příliš hluboko, ještě takhle stand dozad. A XNS má ten kill na zpátek, včetně double buff. A je to Rebel podcenil, protože ten kill jako nikdy nezískáš na XNS, ale sice by ho chunknul na botline, Grave to otáčí do obou hráčů, bude pokrašovat do dose, víme, že dos zvládne dostatek vydržet, ale Grave prostě jenom si pedál s tím kvéčkem, je tam ještě Eclipse. Solidní armonadok, co tady dosovi pomáhá, ale poslední voli dost teďka už musí flashnout. Hezký Prime od Lenga to sice přežívá, ale jsou to dva flashe, který tady Grave vytřískal ze svých oponentů pouze za jeho clans. To úplně nevím, jak se stalo, nebo tam dostal nějaký tower hity, ale teda ta obrovská ztráta, tohle skoro nikdy nevidíme, že by takhle v solo 2v1 situaci Marksman získal z enemy botlinky dva killy, to je hodně brutální. Nejdřív ale ještě jednou Batua, který... jo, ten odletěl. Hodně unlucky, snažil se najít ten engage. Našel jednou zeď, nebyla potom cesta zpátky, ale hodně rychle to napravil tím svým pohybem Nobidu, kdy pomohl Exynesovi a získal mu ten jeho kill. Mhm, Fate, tam zatím odvádí teda dost fajn práci do toho Lucina. Lepší první reset pro něj, tohle, protože jsme se takhle klasicky vyměnili na topu. Taky výměna teleportu Fage do Bramble Vesty, takže tam Itaken, když pár minionů ztratil, tak má dobrý ten první reset, takže takhle co se týká midu a topu, tam si myslím, že pro BGT to probíhá tak, jak by se představoval, velice příjemně, máme ještě pauzu, takže je technický problém u jednoho z týmu. Zatím se na botlane, jde tam hodně cítit síla té Ashky, ale zase SK Prime už byli schopni aspoň získat ten jeden kill v té první 3v3, mají toho kraba, takže ta Ashka ještě nebyla úplně tak naplno aktivována, jako by si BGT představovali. Nicméně s tím, jak teďka spálil dva summoner spely, Neonovi a Dosovi, tak teď to může začít být těžší. Jo, já bych to počítal, to, co jsme viděli teďka na botu. A oni ten damage mluví jasně. Ažka, jak tam prohnala dva soupeře, tak dala hodně damage. V rámci právě téhle situace. Jinak jenom ty rychlý výměny, jedna situace, kde se Rebel příliš natchnul a to je v tuhle chvíli celý. Moc úplně nemáme o čem mluvit takhle na začátku, nebo spíš na konci 6. minuty. Mm-hmm, jo, je to tak, zatím hra je dost otevřená a vidíte, že oba týmy do toho vstoupili nebo rozhodně chtěli hrát tu spodní 3v3 BGT. Ti samozřejmě nabíhali trochu Weaselský Prime. Takže tam byla snad tak posunout, tam se teďka rozdělá ta grafika, to je hezky, to běží live, takže víme, že běží hra, takže jenom nějaká drobnost a můžeme jít zpátky a podívat se, jak teda dál oba celky navážou, protože Drak, ten už je dispozice, SK Prime, ona nenechali na to zase tak nějak dlouho čekat a rovno toho Draka rašnou, to nemeče hodně solidní, tam teda zmizel Hellfire, na tom Drakově teda minimálně, jo. Je docela blbý. A noc snad se vrátí teda, každopádně to bude docela zajímavá jako minihra komentátorská odhadní, kolik ten objektiv dostal damage, jestli už může být smite. No, to moc nejde. A tak Hellfire přijel zpátky, SK Prime mají Drakea a na druhé straně to bude XNS, to bude hrát pro ty grabíky, což nějakhle trochu překvapuje, protože já jsem si myslel, že SK Prime s tím Renektorem budou chtít ty graby, ale úplně to tak nevypadá, spokojí se s Drakem a grabíci minus, leda, že by to Rebel ještě stihl. Máme kitku, ale XNS má smile na toho posledního a zvládá celý tři. A tam teda
Už jsme viděli Helfbary, což je dobrá zpráva, že možná jsou zpátky úplně nebo alespoň některé objektivy. Každopádně BGT něco vymýšlejí na topu. Zase dostaneme swap, není to teda hned na začátku, ale 7. minuta, Venur, ten určitě neví, co se na něj chystá, teďka vidí Grave'a. Musí si klást otázku, co se tu vlastně děje. Jedna vědnice si věřit bude Batu, ale do jeho zad Venur má flash, nemůže ho ale pořádně použít a Batu znovu Jejda. S tou kotvou pod věž. O ne. Tak tohle už jsme jednou dostali, předtím to bylo tribuše, teďka pod tu tier jedničku. Batu zariskoval, ale Venor to zvládl uhrát, měnil kill za kill. A teďka Escape Prime můžu vesle zatlačit tu botlane. Rubble ten překlíruje svou jungly. Zatímco XNS byl součástí tohle play, takže hodně v pohodě ještě. Znovu Xflash hodně nepříjemný, takhle dozad. Venor se snažil stihnout to vonu, ale po polutimátku. Zavčas a měl připravený pořád svůj stun a díky tomu je schopný zabít Batu a BGT můžou být ještě rádi, že Venur nakonec v tom play padl a aspoň ten kill máš. Mm-hmm. Zatím je to opravdu neúplně nejpovedenější hra od Batua. Tady se snažil navázat svojí kotvou, snažil se co nejlépe a co nejdéle hlavně protáhnout ten stun a to se mu trošku vymstilo a nepovedlo a bylo to nakonec za cenu jeho života. 2-0-0, ale to je score, který má XNS na svým brandovi. Vytradil taky ty grabíky. Je na tom celkem fajn, na botu ta Aška. Za chvíli ty flashy budou zpátky, takže ta dobrá práce Grave'a vypadá, že úplně nebude zužitkována. Ty BGT nebudou schopni využít téhle absence summoner spellu, hleda, že by to teďka někdy zkusili. A na midu Fate to drží, myslím si, že je velmi spokojen s tím, jak se ta linka vyvíjí. Mm-hmm. Jo, to 100% Rumble. Zkouší do botu. Docelný Rumble teďka na tom equalizeru. To má svou Solar Flare. Batu, no. Četl, že ten Zenith Blade bude trefený. V reakci na to máme pauzu. Ale to si myslím, že pořád nesouvisí s tím, co teďka viděla na botu. Tam jenom Batu byl docela pomalý na té dredge line, jo, protože v ten moment, kdy ho vykástil, tak kdyby ten Zenith Blade landnul na jenom Marksmana, tak Talona už tam prostě je. Úplně nezastavíš. Takže to nebyly úplně nejlepší. Reakce od supporta BGT a Escape Prime se teďka snaží vyprovokovat botlane svých oponentů, aby šli do toho fightu, protože se tam schoval v křáku Rumble, se kterým chceš hrát tu 3v3 a ten CC lock, nevím, jestli už je tam připravený cleanse pro Ešku, ale kdyby ne, tak z té Ešky může být docela dobrý freak. Mhm. Uvidíme, jestli se takhle do toho budou vůbec pouštět. Nebo nikoli. Další pauza. Nepříjemná, ale stalo se nám už alespoň vícero věcí. Víc věcí na posouzení. Zatím ta hra jde ale v hodně vyrovnaným garde a nikdo neutíká, že jo. My jsme o tom mluvili, hlavně v rámci té jungle mid dvojice, kde si myslím, že to BGT vychází hrozně fajn. Přesně tak, jak by si přáli, kdy Jayce na tom vyrovnaně s Lucianem, Brand se nafídil, bude moc dominovat ty další objektivy a bude moci i pomoci svým spoluhráčům. Rumble tam potom připraven. Ale jenom je jako... Jo. Jenom pojistka na countergank, nic z toho. No, na topu. Vojtekon zvládá hodně dobře. Venora i... Němu už je vidět předtím ta situace na topu. On teda chvilku lenil na botline. Ale kosem to ztrácí on 3 miliony a... Pláty, který zatím... nebyl schopný takhle Venor získat z věže svého oponenta, tak to jsou všechno poměrně dobrý zprávy. A BGT se komfortně v té relegy mají tak zkouší ten trade. Ještě stun, ten projde na poslední chvíli, ok, Venor. Z toho dochází určitě líp a další pauza, no tak tohle je taková, vždycky se do ničeho dostaneme a pak jsme zase napínání to pauzou, no. Což je unlucky pauza, protože jsme udělali 5 kroků a jdeme rovnou na ni, což je teda nepříjemný, ale my se s tím vypořádáme. Každopádně, Tome, včera my jsme sledovali ten zápas, kdy postupoval do top 4 DK eSports proti Vitality B. Ale co je možná ještě zajímavější, je, že Desire si nakonec
poradili s Dark Passage, porazili je 2-1. Mm-hmm. A italská dvojka má skoro 4-0 a už jsou v playoffs. To je hrozně drsný. To je dost dustý. To je něco, ale vidět, že Itálie se opravdu zvedá, že Desire pořád docela mladá organizace, která do toho vtrhla vlastně relativně nedávno. Když se koukám, tak oni vlastně začali hrát Itálii na začátku roku 2023, takže to nejsou ani 2 roky, co se takhle Desire pohybují na té scéně a už jsou schopní se dostat takhle daleko, což je skvělý. To rád vidím, to netka děláte, já mám master zajímavější. Takže klobouček Desire. My jsme zpátky ve hře, doufujeme už žádný tady tyhle mini pauzy, se můžeme užít hezky v kuse. Venorovi relativně vyšel ten all-in, ale nezískal se nic extra. Dušený recall, to tady tekna. To se počítá, ale zase nic úplně zásadního. Ne, on teďka teda do topu, společně s DOSem. Drak tam bude za 60 hřin, ale grabíci. Moje co dřív, vypadá to, že Escape Prime nechcou pouštět tu druhou skupinu grabíku. A Itekan by mohl portit za zbytkem svého týmu. Venor teďka teleport nemá, takže tohle pro Escape může jít pořád risky. Dost to bude otáčet, dostávala všechno poškození a bude vymazán ještě dřív, než tam zvládne přijít jakýkoliv follow-up. Tohle se Escape Prime vůbec neodhodli, a Itekan nakonec naportil, bylo to možná trochu navíc, že aspoň Venor může tlačit botovou věž, než tam ale Fate naportí se Sim Jace. Jo, tady se to vystřídá. BGT získají ten objektiv, pro který si přišli, plus kill. Takhle ještě navíc a Neon si musí dávat pozor, aby ho zase Grip nezbavil Summoner spellu. Play za flash, Batu na nic nečekal. Vehrnul se takhle pod svého soupeře a Venur. OK, ten teda nakonec nebude mečnutý tím teleportem. Fate šel na midlane, šel na bot, takže dobrý pláty, takhle pro Renska, zároveň Sky Prime se smíří s tím, že získají drake a to je ten jejich objektiv, což taky není vůbec špatný. Mm-hmm. Jo, je to tak, Sky Prime. Jsme si takový ty drakey, budeme hrát to Ocean Soul. Co dost, ten by uvažoval o tom, že by to hrál, ale pořád 2 tu má své R-ko. Nevíš třeba úplně jasně, kde se nachází nepřátelský jungler. Chybí ti taky ultimátka, Mr. Solo Flare. By to bylo o něco těžší. Venor teda jenom šel velkýho vedení z těch plátů, co se získal z té botové věže. Leandris podoba junglery. Vidíme, jestli Rebel pak půjde trochu víc tanky, protože to je něco, co možná musíš s Rumblem v džungli, kdy často facecheckuješ ty keře a stojíš před svým týmem, tak si nemůžeš jít dovolit jít úplně do plného poškození, takže nějaký riftmaker by se na tom klidně objevit takhle. Mohl Neon, ten už má svůj static shift, takže to se pomůže v rámci toho wave clearu, aby zdržel ty vlny tak, jak je potřeba. Objektivy jsou dole, hra tam bude, ale nejdřív zatím Escape Prime posílají svoji botlenku zpátky na spodní stranu mapy, stejně tak dělají BGT. Hra velmi vyrovnaná zatím. My tradujeme killy sem, killy zpátky, stejně tak s těmi pláty Escape Prime jsou schopni se dostat napřed. Nebo tu Batu může hledat Hexflash, pokud by dostal příležitost. Ne, že by tohle byla úplně zajímavá situace na topu, ale je to největší akce, co vám teďka můžeme nabídnout. A Venuru, samozřejmě, proti hromadě armoru. S tím Black Cleaverem se snaží hrát dál, dost teďka zkoušel se svým Hexflashem. Nenašel svoji příležitost. Escape Prime. Ti jdou udělat nějakou menší vizi. Nejspíš teďka budeme jenom v nějakých zaběhlých kolejích, dokud se nespawne ten Herald. Tam je potom varianta pro týmy začít rotovat supporty, rotovat klidně marksmeny kolikrát a zkusit fight to tenhle objektiv. No to jak Neon. Teďka má ten celý dokončený tem navrch, že jo? Proti Greyovi, zatímco tam má jenom komponenty, takže Escape Prime toho využívají. Tlačí v té dva dvojice na botu. On se dostane na tu věž. Dost hodně daleko, dokonce až pod věž společně s Neonem snaha smazat tu Ašku. A to se nedaří, Grave měl všechny svoje summoner spely. Dorazí Diplex a Rebel, ale to je příliš pozdě, to Escape Prime chtěli hrát ve 4. Equalizer, ten by mohl dopomoc dorazit tu Ašku, co Rebel dostane se na Grave a vypadá to, že nikoliv. A z tohle Foreman play, tak Escape Prime získávají pouze trade jeden za jednoho, to nebylo úplně ono. Jo, to je hodně špatný, protože traduješ killy, možná vezmeš věž, ale ta tě tolik nemusí zajímat, protože i tvůj super. Nejspíš vezme věž na topu a k tomu ještě Exynos bere Heralda.
tady si dostal takhle dvě linkerské prime opravdu s obrovskou investicí, to je botside a eventuálně se jim to líbit nebude. Zatím tam stojí na topu, tak možná to přeci jenom bude příjemný. Ještě jednou ta situace, neto tankoval dost, neměl potom šanci jít pryč Grave, měl svoje summoner spely, takhle připravený se stáhnout a potom na závěr. Tahle smůla, protože tady Equalizer neugriloval Grave'a, bylo to poměrně close, obětoval se pouze Nautilus, takže jenom jeden za jedno. Kdyby z nás oba dva ty killy, tak neřeknu, ale takhle to nebylo úplně ideální. Venor na midu vyhne se kotvě, vyhne se damage, má full APčka, může bránit. A tam ještě na topu skutečně nepadla, tam byl Diplex včas a v tom je poměrně hodně golů teďka pro BGT. No je to tak a Sky Prime, ten timing nebyl úplně nejlepší, protože ta vlna, co jsem měl, byla docela malá, ale crashovala, když ještě Diplex a Rubble nebyly součástí toho playa, nemohli to potopřit poškození, protože tam chybilo jenom ten long range equalizer, že jo, od Rubble, tam není ani nemusel být Diplex a ta Aška umírá, od toho běží, ten CC lock, ale... Sky Prime cítili, když už teda tam přirotovali ty hráči do toho půjdou, a když tam ještě nejsou úplně všichni. A to vlítli, ne on to ale hodně vytěžilo, protože padla tam i ta věž jako první struktura pro Sky Prime, že slovenský Marksman vede o dobrou tisícovku. Teďka Venor zpátky na botline, ještě nevím, jestli se ti Feldo trochu seká obraz, jen je to teď takový trochu trhaný. Je trošku maličko. Jo, tak jsi na to upozornil. Brzo. A no jinak Escape Prime teda solidní vedení, většina peněz je teda na Neonovi, nějaký drobný na Neonovi, máš ještě dva Drakey, což je pozice, když tu půjdeš vyrovnaný do midgame, tak s tím může být rád mě spokojený, zase BGT, mají stále ty grabíky, takže to jim pomůže získat ty první věže, protože zatím jsou stále bez struktury. Jo, hromada peněz pořád samozřejmě v těch věžích, kdyby se k ním měl dostat, tady je Herald. Ale i berlička na toho draka, Escape Prime, budou mít možnost samozřejmě bránit, věž to sama nevezme. Tohle šíp dozad, Neon, Neon nemá cleanse, ale ten fight začne i bez toho. Je to tak, Fate tady chybí, proto to chcou Escape Prime hrát, kotva. Přijde do Batu, ale Batu tady dobrovolně otevřel 4-5 fight, Batu jenom tady nahintil celý svůj tým a stojí to život 3 ze 4 hráčů. Na to midu, zatímco Fate říká, hoši, nefajtíte, já pušuju to po tvojí dvojku a Batu jakože, já jdu in, chlapi. Přiznám se, trošku se mě motá hlava a nejenom z toho frameratu, ale i z toho, co tady teďka BGT do pekla vymysleli, protože to byla hrozně zvláštní situace a vzal si tier dvojku, totiž lehký, ale vzal si hromadu killů a ty peníze, co bys takhle měl, na vlastní stranu navíc, tak ty jsou fuč. A navíc, že jo, tvůj soupeř to získal se zdrojů, který jsou obnovitelný, to jsou ty killy, ty můžu získat znovu. Ty jsi to získal z fosilních paliv, ty už prostě víc nebudeš mít a ty dvojka na topu se neobnoví. Tady aspoň Fate vezme, ještě tuhle strukturu sníží ten gold lead a v tom součtu je to řekněme 500 za toho draka, ale jakmile dojdou Escape Prime k věžím svých soupeřů, tak ten gold lead zase poroste a do úplně jiných velikostí. A tady teda jsme se dostali pod jedničku FPS. Jo, ten replay vršel dobře. A teď je ten life je dobrý. Tak snad problém už je pryč, to se omlouváme, ale už to vypadá, life že... Life je dobrý? Mám lepší s toho určitě shaderem jako nám. Ty máš jiný stream než já? Ne. Já teď mám zvuky delaynutý teda, nebo nemáme synku. Jo, ne, možná teďka? Jsem ne, já jsem si otevřel Twitch, já jsem nebyl v MXu, takže já jsem byl v tom callu. Jo, jsi ferda. A streamil pěkně, ale náš call, ten je teda trochu zasekanej. A je tak nechycený na top lane. Tak to bude snad nejkill a další prachy pro Escape Prime. Hero ještě chytí dose na tom uniku, batovou kotví. Je tam dobrý polova, pěkný hook, který projde skrz Neona, ale dos. Je prostě příliš tenky na té Leoně, Escape Prime, ty se získávají killy, mají i soul pointu, ale Fate získává hodně zdrojů na té Silence, což znamená, že i skrz to, že BGT prohráli teďka docela velký fighty, tak na goldy Escape Prime zase tak neutekl. Fate trošku prodává svůj tým, ale zase na druhou stranu sám si získává hodně solidní pozici.
Kdybych si měl vybrat, tak si pořád vyberu to, jak na to jsou SK Prime, vzhledem k tomu, že mají Marksma, co má 1600 navíc a vzhledem k těm třem drakům. Ale BGT, ti zase budou mít toho silného Jace, pokud Batu dá lépe dohromady tu hru, tak to bude poměrně fajn, navíc druhý item pro XNS. Tady bude brand extrémně nepříjemný. A mě už ten obraz docela jde, tak snad je to fajn obecně. Jo, jo, on je už taky dobrý, taky v pohodě. A to nic na Twitchi, to se nokde mám být. Takže všecko dobrý. A snad Escape Prime tak budou pokračovat, protože jo, rozehraný je to pěkně. Ať už Fate, teď samozřejmě už to bylo nepovážně, jestli měl hrát takhle tu side, se neměl nějak se skupit se svým týmem, ale předtím to bylo na Batua, který otevřel ten fight na midu, když BGT mohl být v pohodě. A Fate tam bude teda hodně sílit, na to pozor, tam bude docela brzká Serilda, kde je pro Steel Caps, takže Fate to může začít docela brzo řezat v těch fightech a hlavně přispět, co se týká toho pouku, a protože je tam hodně cílu, co můžeš napoukovat a sustainu pouze minimum. Rubble ten teda jde zatím full damage, což mě trochu překvapuje. Bude tam Shadow Flame, jsou tam pené bodky, je tam Dark Seal. Prostě věří, že tu frontline práci odvedou Rensek s Leonou, což je asi takhle fair. Viděli jsme, jak moc je do stanky, takže ve výsledku asi ta Leona to pokryje. Neon už má svůj Rage Blade a utíká hodně. Před Gravem, co kotva, a nečapne supporta. SK Prime, teďka chvilku ještě spraví ty sidelinky a pak už můžou spíchat směrem k Baronovi na vytvoří nějakou vizi a třeba hrát nějaký fight z téhle pozice. Očividně je to v plánu, ale chtělo by to teda hrát dohromady. Když máš tu vzácnou návštěvu a máš midlanera, tak to chtít využít. To playline tam je ready TP, takže tam by to měl být v pohodě. Zamím tu drak! A dostáváme se do pozice, kdy hodně brzo máme na rukách velkou main kondici a to pro Neonův tým, SK Prime. Co by se měli snažit, aby teďka udělali vizi, aby udělali tlak. Ta nevýhoda je, že SK Prime nemají tolik věží jako jejich soupeř, takže kolikrát nemají ani tolik kontroly nad mapou. Tahle ty jednička je hodně nepříjemná pro SK Prime, že stále stojí. Nemůžou se tedy opřít tím idem ještě dále a bouncuje se jim to hodně brzo. I tak by SK Prime teďka měli zkoušet hrát. Mají výhodu na itemy, co se týče botlane. Na midu jsou vyrovnaní. Měla by to být teďka solidní situace, tohle teleport od Venura, ten bude zaengageovan hodně rychle. No, Venur stažený do prostě toho fightu, musí hnedka jít ven. Batu, ale ten jeho poznání víc squishy. A to stojí život Venur. Má dost fury, co dost. Vyžití do něho dostanou dobrý poškození. Dostají téměř minus, musí flashnout. Před XNSem flash za flash. Dneský Prime to otočí do Drakea a můžou si odníst Ocean Soul. Z tohle fightu to je hodně fajn. Myslím si, že BGT stíhají tohle Barona. A SK Prime hnedka dokončí Drakea. Už nabíhají. A myslím si, že BGT teďka ví a jako můžou zkusit toho Barona začít. Ale to se asi stane, protože tam SK Prime prostě naběhnou a vysekají je. To je hrůza. No. BGT zkouší, jsou teda velcí optimisti. A teď už musí brát nohy na ramena. A pak SK Prime by mohli třeba čistit pro nějaký killy, ale nebudou riskovat. Mají soulu, vyhráli ten fight a jsou velice spokojení. Jo, velmi solidně zahraný fight, kdy dost toho teda potankuje velkou hromadu, stejně tak Venur, a v tomhle ohledu BGT nemají dost damage na to, aby se prokousali tou frontlinkou. Bude to poměrně vidět a Venur i přes ten ambiciozní teleport přežívá. Získává opravdu hodně času a nakonec ten klíčový objektiv pro svůj tým, co iTekken, nepůjde dál, jenom dostane solidní damage, stejně jako dost, ten ale půjde dál, bude lovit Batu a a to může být v problémech a nejenom on, ale možná jak se nezrabil, ten vyřídí Fade v jedna ve jedničce. To je ten silný hráč BGT, který padá do USK Prime. Na zádech té souly získávají nejenom velký kill, ale i velký morální boost, protože ví, že tu jungler je silnější než enemy midlaner, který byl celou dobu na sidelince, hrál sám. Tohle BGT teďka nemůžou hrát, budou se muset stáhnout, engage tam přijde, tohle Gekalink, tohle Kaisa, co jde dozad, XNS padá, Batu padá, Grave musí flashnout. A tady BGT zůstali díl, než měli, padne jim věž, otázkou je, jestli jim padnou i další hráči. A Tekken i Grave už vypadají v pohodě, ale Baron je další na talíři. Jo, je to tak, skvělý equalizer. Ne, on tam buď trefal W, nebo někdo pro něho stakl plazmu a
může vletět ten se svou automátkou a naprosto mrošku barčejné hráči a sám nebyl téměř žádný nebezpečí. K tomu Fate na to, jak hezky konzistentně získal tu výhodu a držel se ve hře s tím Jasem a dokonce je stále napřed oproti Deplexovi. Tak tady se nevybral dobře ten souboj s tím Rumblem, umírá a pak je ta situace otočí, že tam možná u ním jak Fate umřel, ne? Tohle už je, když Fate je minus, jenom ten Raingage, je tady BGT, obcekli se v tom choke pointu a Escape Prime, stále měli hodně cooldownu, že jo, protože oni nepoužili téměř nic, nebo vlastně vůbec nic na to, aby zabili Fade'a, což znamená, že pak ta zbývající 1v4 situace je fakt jednoduchá a ten Rumble v jungli, který rozhodně není tradiční v té momentální metě, tak funguje parádně pro Rebla, 1800 ve vedení, co Equalizer, to vyhraný fight, a, nebo killy pro Escape Prime, takže jo, pro tenhle celek z Prime League to zatím proti BGT sviští. Nevypadá to dobře a šaretko. S tou solo dvojnásob a ještě s red buffem pro celý tým takhle plošně a je obrovskou výhodou na peníze Escape Prime. Klidně Boost Gate můžou posílat na tu bestov trojku, ale na tu bestov trojku tím špatným směrem. Escape Prime by naopak hráli bestov trojku o postup a byl by to solidní takhle comeback zpátky do turnaje, který klidně se nemusel vyvíjet. My jsme viděli tu jednu špatnou hru, kterou Escape Gaming měli a jsme rádi, že to takhle Neon na spol byli schopni najít. Tier dvojka na botlane. Pracuje se na ní. Kanon. Za půl hodiny si s ní poradí, ale nejspíš ani nebude potřeba. Nejspíš přijde ta další vlna a s ní už to Escape Prime budou brát ten pouk. Navíc je mitigovan. To Ocean Solo, ta pomáhá. Při tomhle CG. Escape Prime můžou pokračovat dále. Protože jejich superi jsou teďka na midu. Bránit ti tier 2. Escape Prime tady půjdou hitovat věž, dají nějaký ten damage, budou ukusovat, Fade navíc si musí dávat pozor. To nebylo úplně daleko od toho, aby Rubble našel další solo bolo. Nakonec musí vymačknout co od něho a stáhnout. Jo, Robo to zkouší, trefit jednu z těch harpun, tak by Fade třeba musel jít do toho flashe. A nakonec Rubble měl tu Seekers v záloze, tak to takhle uhraje a zbytek jeho týmu. Může dál pushovat, teď možná trochu opatrně na té botlane, Escape Prime jsou hodně rozdělení, ale patu to nebyl do pozice, takže tam není kdo by engagil ten fight. Arrowy, ty nám taky úplně nelítají a na to jak ta Ashka, měl se příjemnou early game a celkově vlastně každá z linek šla docela dobře pro BGT, tak jak přišlo na ty fighty, jak přišlo na ty skirmishe, ty rotace po mapě, tak BGT prostě nečtou, kdy můžou ty situace hrát, Escape Prime využívají to hodně silný Orenska, ty nafiděné Kaizy. A to, že Neon teďka vede o trojku proti Graveovi, to je něco, co se prostě nemělo stát z toho pročáčního stavu hry. Zatažený uprostřed fightu je Venor, ale opne domino, slice and dice, rychle ven, Escape Prime si odnáší objektiv. Relayka to spamuluje všech pět hráčů Escape Prime, ale stačit to nebude na to, aby BGT byli schopni jakkoliv na to napuš odpovědět. Jo, ta pozice, ve které Brand je pořád fajn, máš tam i ten anti-heal už tuhle chvíli, Oblivion Orb krájí. To healování Escape Prime, ale jo, toho je hodně pěkný. Xenes se činí za dvojce nebo trojce hráčů klidně, když to takhle vezmeme. Problém je, že mu to zatím k ničemu není, teleporty od BGT. Příprava na toho Eldra, engage jenom na Leonu, pozor na to. Patu se stáhne a i přesto, že dost dostává nějaký poke s tím anti-healem, tak eventuálně anti-heal vyprší, dose do healu zpátky přes varmok a všechno bude v pohodě za 20 vteřin. Elder Drake, další obrovský fight a další obrovský boost síle. Teď bude k dispozici, BGT mají pozici, tomu udělali velmi dobrou práci, aby se je dali. Ještě možnost hrát, ale otázka je co teďka. Jak zatočí s dosem, ten je odchycen, ale to není ten cíl, na který chce žít. No, dost nakráčel do té řeky, protože víš, že je dost tenky, máš to Ocean Solo, která tě bude postupně healovat ze Neckblade. Nechytí Fade'a. No, velký nebezpečí, pojďka ze zbytkem svýho týmu, může dál poukovat z dálky. Hezký Prime na plných životech, stejně jako jejich oponenti, ultimátky. Ty byly ale investovány víc ze strany Escape Prime, zatímco BGT ty ultiny akorát budou nabíhat. To by mohla být šance pro Boostgate hrát ten fight z toho deficitu, protože budou mít udany na vrchvojcí krylítají Arrow na Rebla. Ten je zastunován, bude tam nějaký follow-up, dost dobře blokuje pro svýho junglera, ale Rebel i tak bude v problémech, stihne tu zonu. Dál tankuje, i tak na Rebel půjde s flashem ven. Do fightu se připojí každou chvíli Diplex,
Nemá Kalink, nemůžu úplně to nějak rád z dálky, ne on. Dál nachází ty vojcíkry, Grave už je na dobré půlce životu. Venor ale face checkuje. Hráče BGT, je tam Sterak, Venora to ještě chvilku drží naživu, velká kvé trojka od Itekna. Dost tam bude sám Diplex, Diplex uprostřed toho fightu, ale nestíhá zachránit dose, teďka musí kajtit, ale batu po něm plešne. Je tam dobrá kotva, Neondal posílá ty vojcíkry, ty Hellbary, jsou hodně nízký, Escape Prime s Ocean Solo, pořád tuhle situaci můžou hrát Rebel, to vysvětlí jednomu i rovnou dvěma hráčům, tohle BGT vůbec neohledal XNS, ten má flash a Neon, to nakonec vyčistí triple kill pro slovenského Marksmana a hezký Prime. Zvládli ve třech hráčích nakonec uhrát ten fight, seberou Eldra a nejspíš můžou brát i celou tuhle hru. Uvidíme, jestli to bude konec, každopádně Ocean Drake se činil, dělal přes časy a SK Prime, jestli najdou i Fade, tak budou ukončovat. Maličko se divím, že on proto nešel flashem až teď. Zase ho drží naživu ta Soula a chudák Fade umírá. Nightmare batuje naživu, Rablu, už je k dispozici, máš 10 vteřin a tohle nestihneš. Jo, je to tak, ty krýčka to stíhají, Rablu. Půjde do těch věží, tu topou získáš, ale pak se nesmíš musí stáhnout do toho, Rablu je chycený. Ten poslední hit štít to pokryl, myslím, že ten Ignite by nakonec měl stačit, je tam teleport, co i tak ten se nedostane na Rabla, tak nakonec Escape Prime si ještě troufli na tu jednu Nexusovou věž. Tu zvládli, otázka, jestli teďka máš dost času na to hrát Barona. Escape Prime ještě trochu healuje, aspoň ta Ocean Soul a ti Ocean draci Rabl ještě spápne tyhle Honeyfruity. Escape Prime možná budu zkoušet hrát pro ten face check. Co ne, on ruší svůj recall, nemá ult, aby se připojil. Escape Prime, hej, tady ještě nebude 5 vteřin, ale může portit. Přesto Escape Prime začnou Barona a vypadá to, že BGT to úplně pouští, nemají tady vizi a netroufnou si na to facecheckovat ten prostor kolem Barona. Je to crazy, ale Escape Prime se díky Ocean Soulem můžou dovolovat opravdu extrémně hodně a je to jeden z těch úplně nejlepších příkladů, kdy ta Ocean Soula je pořád hodně silná, takhle brzo hlavně. Ten fakt, že tady Venor přežil tak dlouho, že Rabl přežil, že to si mohl dovolit tohle. I to, co potankoval Diplex, je poměrně neskutečný. A BGT, ty nemají tenhle luxus, nemůžou se bílovat Grave a Fate jsou pryč z toho fightu, a i přesto, že dva hráči umřeli, tak Neon Rabl na plných životech mají prime pozici na to, aby ukončili vítězně tenhle fight. A vím si, že jo, Rabl na začátku byl ten, co byl odchycen. Byl ten, co šel low, nestihl ani vyflashovat ten cheap. Stejně končí ten fight tím, že bere Eldra na plných životech. To je prostě hrozný nesmysl. Escape Prime se teďka společně s Baron buffem můžou valit midem. A ještě z Eldra, ale pořád tam běží Elder Drake, ještě dobrých 20 vteřin. To by mělo bohatě stačit pro Escape Prime na ukončení té hry. BGT nemají na výběr, ale proti Eldrovi. A v deficitu víc než 10 000 goldů a proti Ocean Soule nemáš prostě šanci tenhle fight vyhrát. Escape Prime se slovenským Marksmanem Neonem jdou teda na třetí výhru a příští týden, začíná pondělkem, už zahrajou ty BO3, které je můžou dostat do playoffs. Takže skvělá práce, Neon měl parádní hru a to neměl vůbec snadný matchup, ale jeho Kaiza byla výborná a Rebel v Rumble taktéž. Jo, bylo to hlavně o tom, že se SK tak nenápadně dostávali k těm drakům, který nastakovali, vyhnali své soupeře z pozice a Boostgate potom neměl úplně možnosti odpovídat. Zároveň se solidně nafídil Neon, měl potom dobrou pozici, hrál velmi dobrou hru a myslím si, že se propsal i rozdíl mezi supporty, kdy teda Batu si úplně nezagamil svoji nejlepší hru, naopak dost ten toho udělal zatraceně hodně a chudák XNS na své straně, víceméně jediný, který plnil svoji roli, dával neskutečně damage, dával tam ten slow, ale bohužel pro něj a BGT to nestačilo. Jo, je to tak, souhlasím, že support div to taky docela byl a Batu si vybral hodně špatnou hru, zatímco dost na Leoně dominoval v tomhle zápase, takže to je druhá hra za námi a teďka to hlavní, na co se vždycky těšíme a jsou to znovu Entropic. Teďka už Entropiku budou hrát BO3, protože připomínám v tom Swiss formátu, tak jakmile týmy dosáhnou 3 výher nebo proher, což znamená, že další výhra bude znamenat buď jejich postup do playoffs a nebo vypadnutí z MA Masters, tak už je to hraje BO3. Entropik nastoupí proti Unicorns of Love Sexy Edition, jednička z německé Prime League. Entropik budou muset zabrat, protože rozhodně porazit USE
to není jenom tak, ale jo, Entropik už to dotáhli na tuhle pozici 3-1, tak doufejme, že kdyby to dneska padlo, tak to budeme se neskutečně, to už by Entropik psali historii v Evropě. Bylo by to moc hezký, ale bude to ještě velice náročně. Pauza, nevím, jak bude dlouhá, doufáme, že co nejkratší, a pak budeme zpátky konečně se zápasem Entropik.